Dobrý den, tento vlog bude o stěhování a o hledání bydlení na Islandu. Na drahém Islandu. Island je jedna z nejdražších zemí na světě a odpovídají tomu i ceny bydlení tady. No a proč se stěhujeme? No, protože tady ten barák, který máme v pronájmu, respektive chatku, kdyby vás zajímalo, jak to vypadá, mám to tady v některém tom předchozím vlogu, dávám to sem, když tak. Musíme se vystěhovat, protože majitel domek prodává. Takže buď si najdeme bydlení, anebo někde prostě nabereme kupce, který řekne, jo, já vám to koupím a nechám vás tady bydlet. Protože kdyby se mě tady chtěl zase někdo zeptat, proč si to nekoupíme, no tak my teďka nemáme na to peníze, protože to stojí nějakých 5 nebo 6 milionů korun a já jsem byla trošičku oškubána o dědictví a prostě... Takže se podíváme na ceny, na možnosti, co a jak a na takové ty naše strasti a nápady a kombinace. Máte se zase na co těšit. Ještě k těm cenám, prosím vás. Ono, když jste dva pracující lidi, to je jedno, jakou práci děláte, protože tady se fakt vydělávají dobré peníze, tak se to dá, ale pokud jste single, pokud jste sami, tak se vám asi opravdu vyplatí si spíš pronajmout pokoj někde ve sdíleném bytě. Pokud chcete fakt bydlet sami, tak najít nějaký menší byteček za rozumnou cenu je docela těžké tady, není to nemožné, ale je to těžké. Ale zase, když je to trošku mimo váš budget, tak si můžete zažádat o příspěvek na bydlení, což tady funguje. A když už teda pak najdete nějakou garzonku nebo 1+1, tak je dost možný, že vám třeba dají ten příspěvek na bydlení a trošku vám to ulehčí. Nebudu chodit tady kolem pozemku a nebudu vám sem dávat znova ty záběry z toho baráku. Kdo chcete, běžte se podívat do toho vlogu, ale dám vám sem jenom třeba nějaké záběry, jak se tady žije v zimě. To je docela sranda. Jak se žije v summer houseu na samotě Islandu v zimě. Nedoporučuju to, pokud nemáte opravdu schopného chlapa a opravdu schopné auto. Ono tady extrémně fouká, takže ono nám to sem i zafouká, takže toho sněhu není potřeba vlastně ani takové obrovské množství. Tam máme zahradní domeček. Tady je sníh v takové úrovni, že prostě nevidíte z okna. Tady je taková příjemná závěj. Já už jsem se stěhovala několikrát v životě. Já myslím si, že tak třeba 10krát, 15krát určitě v rámci Česka i v rámci Evropy i mimo. Tak se pojďme podívat na to, jak to zvládnu, nebo zvládneme teďka. Jsme na průzkumu. Projížděli jsme oblastma opuštěných summer houseů a nevloupali jsme se sem. Vlastně technicky vzato je tady rozbité okno a někdo už se tady vyřádil. A strašně mě to mrzí, protože prostě vidím, že tady jsou ještě furt osobní věci po nějakém možná páru nebo pánovi. A vypadá to prostě, že asi někdo umřel. A that's it. To jsou prostě časopisy z roku 1967. Jaká byla móda v 60. letech. Naše nějaká idea by byla najít podle katastru majitele tady těch opuštěných summer houseů. Tam byl Carpenter, očividně, dívej, co má v kapsách. Wow! To je mazec. Takže naše idea by byla taková najít někoho, kdo to zdědil a nemá o to evidentně zájem. Elektrika by tady byla taky, ale teďka nefunkční. Odkoupit to třeba za minimální cenu nějakou a opravit. S tím záchodem by se muselo něco udělat, protože na sucháč... Já mám hodně jako ráda přírodu, mám hodně ráda, ale tohle, když nekempuju, to je too much za mě, jo. A úplně si představuju, jak to tady asi vypadalo za dob, kdy tu prostě žili ty lidi, protože tady jsou ještě houpačky, nebo byly houpačky. A jaký tady byla prostě, jaká tady byla energie, jaký tady byl vibe. Je to škoda. Tak pojď. Prosím vás, nemyslete si o nás, že jsme nějaké socky, které nemají na nájem, ale my strašně nechceme do města a strašně rádi bychom buď koupili nebo pronajmuli si něco, co má duši, stejně tak jako naše teďka ještě bydlení, kde jsme, ale dost možná ho budeme muset brzo opustit. A tak prostě bychom chtěli něco, co už má historii, co má duši a hlavně, co je tak jako nějak v přírodě, ale v dojezdové vzdálenosti do města. Když chce člověk něco netypického, tak musí dělat netypické věci, že? Jako baráček takhle v přírodě u Reykjavíku sehnat je hodně těžké. Je jich tu dost. Opuštěných. V takovémhle stavu podobným, i lepším, i horším. Je jich tu dost, ale sehnat jako kontakt na majitele, protože tady v katastrech nemáte kontakty. Něco. Jdeme prozkoumat další lokaci.
Vymysleli jsme to tak, že budeme hledat kontakty, budeme rozhazovat sítě lidech, které tady známe dokola a když tak nechávat lístečky u jiných obydlených summerhouseů, aby nás kontaktovali s prosbou, pomocí o naleznutí majitelů. Ježišmarja, to je krásné. Já chápu už ty čarodějnice v těch pohádkách, že chtěli prostě bydlet někde v lese, v domečku. A je to prázdný. Je to prázdný. Je to ready to move in. Teď jsme z druhé strany. No, jako je to jedna místnost. Tam aspoň měli ten záchod. Sice suchý, ale byl tam. A tohle to místo, páni a dámové, to je náš sen. Je to ruina, ale podívejte se na to prostředí, podívejte se na ten pozemek. To by bylo prostě něco. My sem jezdíme docela často, nebo když máme vždycky cestu, tak se tady zastavíme. Už asi 3 roky. A chceme to, že? Je to moc, no. Je to asi hodinu od Reykjavíku. Já jsem se tady úplně hotová. Tak jo. Bych si tady postavila stan a už bych tady prostě byla. Nepotřebuji nic. No představte si to, místo té ruiny, prostě baráček do Ačka s terasou. A tady prostě třeba 5 až 10 koní. Boží, ne? Úplně to vidíte. Tam slepice, nějaká ta ovečka, kráva. Tam garáž na 3 auta. Místačky na kemping. Předtím ještě jedeme na schůzku. Po cestě na kempování jsme potkali 2 zapadlé Němce v příkopu. Neměli lano, ani my nemáme lano, takže jsme se tady zastavili. Aha, tak Sergevi se to nepovedlo ukrást. Chtěli jsme ukrást tady tu kurtnu. Něco se nepovedlo. Zůstaňte s námi, abyste se dozvěděli, co. Co se děje? Krádu kurtnu. A jak to, že jsou jo, takhle. Pokus číslo 2. Tohle nám karma jednou vrátí. Nevím, jak se to borcům podařilo, ale Serge s Jarkem je snad vytáhnou. Povedlo se, borci mají radost, vysmátí jak 5 koruny, objímali se tady, nádhera. Možná už pojedeme i kempovat konečně. Mistříně na Dolíně. Taková normální sobotka, viď? No a když nám neklapne bydlení, tak dopadneme takhle. Takže tohle je takový trénink na to, jak můžeme dopadnout, pokud nenajdeme bydlení. To mají ty další do kříže, ne? My jsme dávali ty bez těch červených do kříže. No, tohle do kříže. Podle mě to nikdy nezvládneme. Půlnoc aktuálně. Docela dost světla. Našli jsme bydlení. Tady. Prosím vás, to je stáj v nové oblasti. Je to úplně nová budova, i když asi blbě natřená. Serge je z toho trošku na prášky. Vevnitř dole je stáj po asi 8 koní a nahoře je jednopokojový byt, respektive 1+KK. Tady vepředu je kuchyň, jídelna, obyvák a z druhé strany je oddělená ložnice plus samozřejmě koupelna a balkon bez zábradlí, což by se dalo udělat. Komplex se pronajímá jako celek, nelze si pronajmout jenom byt nebo jenom stáje, jde se to pronajmout jako celek. Stojí to 440 000 islandských, napíšu vám tady v českých korunách, což může se zdát jako obrovský hrozná částka, ale když pronajmete každému box, 7 boxů, to znamená, že jeden pro našeho koně, zbytek by se dal do pronájmu, tak to dost poníží náklady. Ale musíte se starat o to, aby tady bylo seno, aby tady byla podestýlka. Na brigádě? Bíráte hovna? Tak sbírejte. Vypadá to tady takhle. Vršek vám ukázat bohužel nemůžu, protože tam ještě pořád bydlí lidi. Co se týká té ceny, dejme tomu, že bychom ušetřili 40 až 50 tisíc korun za box pro nátvaryho, plus ponížili náklady, takže by nás to třeba vyšlo na nějakých 200-250 tisíc islandských, což vlastně jakoby vám za chvilku ukážu, že je to docela dobrý na takový nový byt tady na Islandu. Výhody jsou takové, že bychom pořád vlastně zůstali svým způsobem v přírodě, s tím, že bych měla nátvaryho doma, což je super. Nevýhoda je to, že už bych Barneyho nemohla jenom tak pustit ven, se vyvenčit a musela bych na něho dávat pozor. Musela bych prostě
praktikovat takovéto venčení na vodítku, což není zase tak velký problém. Problém je ten, že když se někdo z nájemníků vám třeba rozhodne nezaplatit, tak máte prostě každý měsíc starost sehnat tuhle částku prostě na rent. A s tím, že tam ten pán, který teďka nejde vidět, Serža, podniká a už si platí dost vysoký nájem za garáž, které má autoservis, tak jsme měli vlastně starost každý měsíc sehnat asi 1 000 000 korun jenom na nájmy, což je docela dost velký pres. Taky jsem byla upozorněna, že je nahoře dost velká zima v zimě. Takže nevíme, to je taková prádelna ještě. Můžu ukázat, taková technická místnost prádelna. Což s tím, jestli tam je zima, jestli je to blbě zaizolované, tak to sorry, ale nechceš prostě dávat do pořádku něco, co stojí takové peníze měsíčně. Takže jsou tu výhody a nevýhody. Plus soused je trošku takový náladový, takže úplně za tolik peněz měsíčně nechceš drama, i když na nás je super, ale prostě nepředvídatelného člověka nevíš, no, jak dlouho bude super a jestli bude super každý den a nebo mu přepne. Podíváme se tady jenom tak rychle zběžně. Tohle je stránka My Iglo, kde se můžete podívat na bydlení, když budete hledat bydlení. Já se budu dívat v hlavní části okolí Reykjavíku. Já třeba osobně potřebuju tady tohle, pet friendly, jo, když budu hledat bydlení, protože tady to trošku je takové složitější, když máte mazlíčka, ale třeba tady. Tady máte byt, 2 pokoje, 72 metrů čtverečních, takže docela velký. Nový byt za 335 000 korun. To znamená, že když jste 2 a každý vyděláte třeba 500 000 korun, nebo 600 000, nebo 500, 600, nebo 400, 600, prostě když se vám doma sejde 800 000 až 1 000 000 korun, tak si myslím, že to je v pohodě. Většinou by to mělo být i včetně poplatku za elektriku, vodu, jediné, co si třeba musíte doplatit, tak je třeba internet nebo nějaké extra služby. Samozřejmě to podle lokality, čím víc jste do města, čím víc jste v centru, tak je to dražší. A tady třeba, podívejte se, 68 metrů čtverečních, 2 pokoje, 400 000. Mohla bych udělat nějakou sérii, nebudu vám tady natáčet všechno, ale no, to za 400 000 je fakt úlet, jako sorry. Další věc je ta, že když se chcete nastěhovat, tak potřebujete depozit a první měsíc, takže třeba na to, abyste se nastěhovali do bytu, potřebujete 100 000 korun. Já nevím, tady máte třeba za 415 000 korun. 1 245 000 korun, což je nějakých 200 000 korun, je to jenom na to, abyste se nastěhovali do nějakého bytu v nějaké prostě krabici ve městě. Jo, já nemám ráda města, nemám ráda beton. Tam ta buchta nesnáší města, takže my nemůžeme prostě bydlet ve městě, on má deprese z města a já se mu vůbec nedivím. Takže prostě za něco, co já bych nechtěla prakticky, nebo za lokalitu, ve které bych nechtěla já úplně bydlet, tak bych platila takové hrozný peníze. To mě vysvětlete, kdo, když si sem přijede na Island vydělat peníze, má 200 000 korun na to, aby se nastěhoval do bytu. A 15 metrů čtvereční, no tak za takový prostě větší kumbal 120 000 korun. Ale pokud jste úplně sami, jedete si sem vydělat peníze, já třeba osobně, kdybych tady měla být, já nevím, třeba půl roku nebo sezónu, tak radši půjdu bydlet sem sama za 120 000 korun, protože 120 000 korun je na naše nějakých 20 000 korun. Když si vyděláte 80 až 100 000 korun a zaplatíte 20 za nájem, tak věřte tomu, ale za 120 000 korun dneska je těžko sehnat i pokoj v Reykjavíku. Právě tady sedím kousek od baráku, venku, nemocná, s Barnym, protože si potenciální kupci našeho baráku, nebo baráku, co máme v pronájmu, byli prohlédnout domek, protože se prodává. Nic příjemného, když vám chodí okolo lidí čumí do oken a potom jakoby nemusíte jít pryč, ale já tam u toho radši nechci být, takže jsem šla radši pryč a čekám tady venku, než si ho prohlídnou, protože máte tam všechny věci doma a vaše osobní věci a teď tam prostě přišlo 5 lidí plus makléřka. To fakt hrozný, že strašně moc lidí mi napsalo, že proč si ten barák nekoupíme a my bohužel nemáme 5 milionů korun. Nebo nám se nikdo nedá hypotéku kor v cizí zemi. A vlastně ani v Česku by nám nedali, protože v Česku bychom měli tak nízké platy, že by nám stejně nedali takovou hypotéku, aby jsme si mohli pořídit něco svého. A nechci tady jako fňukat, ale v dnešní době mladí lidi jako my, kteří prostě pochází třeba z chudších rodin a nic nedostali, tak jako my, tak to mají hodně těžké potom si pořídit něco svého. A my na tom jako pracujeme, ale bohužel teď momentálně je to pro nás nereálné si koupit svoji nemovitost, svůj barák. A tak hledáme, nebo respektive makléřka a majitel hledají ideálně někoho, kdo domek koupí a nechá nás v něm dál bydlet. Kdo nám to bude dál pronajímat, což by nám vlastně koupilo čas, nemuseli bychom se nikam stěhovat.
A mohli bychom tady třeba ještě rok, 2 zůstat a pak už to vypadá tak, že bychom si minimálně mohli koupit svůj vlastní pozemek a tohle už v životě nepodstupovat. Takže ještě se vám omlouvám za svůj nemocný hlas, ale zatíží mám pěkné, ne? Tak si tady dáváme spolu s Barným kávu a čekáme na to, až budeme moct jít domů, až nám ty cizí lidi odejdou z domu. Já to tak nesnáším, já to chápu, že si to potřebují projít a že jsou to potenciální kupci. A že třeba bude dobře, když si to koupí, protože to bude moct zůstat, ale i tak je to strašně nepříjemný. Barneymu je to vlastně úplně jedno. Toho zajímá pamlskovník. Netrvalo to ani 3 dny a barák je prodaný. To znamená jediné. Vystěhovat se. A nebo taky ne. Nemožné se stalo možným. Já nechápu doteďka, jak se to stalo, ale my zůstáváme. Realitní makléřka a majitel ti nevzali žádnou nabídku od nikoho, kdo nebyl ochotný dál rentovat barák. Takže bylo tady pár zájemců, kteří nechtěli rentovat, pak tu bylo pár zájemců, kteří chtěli rentovat pouze do jara a pak tu byli 2, kteří chtěli rentovat dlouhodobě. No a ti, co se jim zdáli víc důvěryhodní, těm to prodali a my teďka máme takovou dohodu, že prostě můžeme sem přivést koně, můžeme tady mít na pozemku, co chceme, můžeme si tady dělat, co chceme. Chcou nám dát prostě fakt na jak dlouho my chceme ten rent, takže my už se budeme jedině stěhovat z tohohle baráku do našeho vlastního baráku a vlastně je to naše doma teďka a máme to neomezeně a je to něco neuvěřitelného, protože já už nebudu muset teďka řešit, že když tady budu běhat s křoviňákem nebo si tady něco udělám s velebím, takže mi to bude líto a bude to zbytečný, protože se budu muset za rok stěhovat. Zároveň chtějí baráček dát ještě víc do pořádku, chcou tady dělat nějaké opravy. Chtějí, aby to opravil Serža a chtějí, aby vlastně jsme za to bydleli zadarmo. Takže vlastně oni to budou opravovat pro nás a my na tom vlastně ještě budeme benefitovat, protože za tu práci nebudeme platit nájem. No já jako nechápu, jak se to stalo. Jsem až v údivu z toho, jaký nám chodí do života lidi a jak nám to vychází. Takže ten výhled budu mít stále a pořád. Nejenom teďka poslední měsíc, ale a už za chvilku mi tady do toho výhledu přibyde kůň. Se moc těším. Pokud jste dokoukali až sem, to bylo pro dnešek všechno a já půjdu Seržu, svého husbanda, nahnat k tomu, aby opravil konečně tady tohle světlo a vyměnil, protože to má teďka smysl, protože se nebudeme stěhovat zase po roku, jak idioti. A děkuji vám, když tak za odběr, like, jakoukoliv interakci, mi to pomůže a těším se na vás u dalšího videa.